Tak čau lidi, vítejte u dalšího videa. Tak dneska si jdeme zahrát Granny. Tak doufám, že jsem ještě jde tady se mnou hrát můj bratranec. Čau lidi. Tak teda jsem si zaprosím si to sešná. Tak jdeme hrát. Čau. Čau. Tady nemůžeš dát jiný pohled. Nemůžeš. To je dobře. Tak jdeme. Ukáž, jak tam vypadám. To je hodně reálný simulátor. Co to ještě nějaký lidi, já se bojím. Granny. Dolů. Dolů, Granny. Že se to dobře buguje, že jo? No, to tobě. Já jdu úplně dolů. Tam je to. Tam, jak se to jmenuje? Tam tě to bude honit, protože tam bude Granny. Počkej. To je metro, ty můžeš zdrhnout metrem. Jak se zavírá? Musíš takhle a tady máš tu ručičku. Takhle. Nemám. Ty tam nemáš tu ručičku. Tady. Já tady mám takovou ručičku. Já tě tam zavřel. Musíš tady to dát prostě nahoře. No, tak dám. Počká to línu a napojím se. Lívneš to se mnou. Ne. Hej, jak se napoj? Budeme hrát u sebe. Počkej. Co je tohle? Wonderkey. Aha. To Dani, ale nebudeme u sebe. No, napoj se ale na mě, ne? Co je tohle? Jo, budeme. Co je tady? Dobře. Já si to trošku na hlas. Já se musím dívat. Co to? Můžeš se přepnout i na mě. Jak? Že ty tam seš napsaný jako Thunhohenstein. Nevím, no, to je totiž můj e-mail na Robloxu. Co tady? Nějaká kokotina. Můžu se zavřít do skříně. Tam mi jde co vidět. No dobré. Mám nějaký klíč v ruce. Jdu to risknout. Já to jdu risknout. Dělej. Na střechu. Tam nemůže být bocka. No. Ani slovo, ale slamu. Mám skočit z fartu. Už je konec. Tak ještě jednou. Dej taky. A dej se mnou tohle. A kdo bude Granny z nás? Kdo bude z nás Granny? Já se bojím, kdo bude z nás Granny. Podle mě to bude ta oba. Mě zajímá, kdo bude z nás Granny. Já jsem Granny! A jo? Já jsem Granny! Tak to tě nechám vyhrát. Necháš mě to vyhrát. Ne, vole, jsem Granny. Granny nikoho nenechává vyhrát. A žele to jak píčka. To je metro, vole. Já jsem metru. Já jsem Granny. Já mám pačidlo. Ne, že mě omráčíš, ty hajzle. Já vím, že to stejně uděláš. Dobrý. Všímejte, já jsem babička. Kde seš? I see you. To je strašná baba. Nenávidím. No, počkej, teda hrajem. Protože je to hororovka. Hej, schválně se dívej, jak chcípneš. Tady chci dostat, ne? Už nejde. Mám tě. To nejsem já. To nejsem já furt hraju. Nehraješ. Hraju, koukej. Aha, jo, tak ty seš za tím metrem, ty parchante. Dopí. Hodil jsem pás.
Pápa. Já jsem hodně pás. Kam asi? Au! Jsi schytila pasti! Jdu si pro tebe. Tak jdem po tobě. Ty svině zasraná. No, už jsem to nestihl. Já jdu dát pro tento školu. Dej školu. A bude z nás zase Granny, jo. Bude z nás Granny. Proč jsem úplně nahoře? Já nevím, asi to znamená, že budeš Granny. Ty jde asi úplně nahoře, tak je Granny, veď? Škola vyhrála. Ne, Teď je to ten týpeček. Tak jdeme tam. Tak jdeme. Já jsem v nějaký škole. No jasně, že jo, tak to je škola. Nesaš. Já se zase ty věci google. Dobrý. Já tam nic není. Já se bojím na nějaký Granny. Kde seš? To právě já nevím. Tady ta škola je... Po mně jde Granny! Po mně jde kámo Granny. Teď chodím prostě po Jo, po chodbě. mně jde Granny, kámo. Doufám, že mě ne... Kam jdeš? No. Teď chodím furt dokola. Já mám nějakou... Já mám klíč. Nejseš tady, čau? Já mám klíč. Hej, podívej se na mě. Čau, já To je, mám klíč. to je jedna z nejlepších Roblox her. Koukej, jak jsou ty stíny. Jdi dál. No koukej na ty stíny. To. A jo. Ty Já nejseš mám tak klíč. pěkný, ale já jo. Já mám klíč. Jdeme nahoru. A někam dala tu. Granny. Chodíme s sebou. Ty jsi nahoře. Jo. Co to je? Není to vůbec třeba nějaký klíč. No, jdeme tudy. Já mám totiž klíč. Babička! Já se jdu schovat dovnitř. Po mně jde bába. Ukáž. Po mě ne, protože já jsem se schoval. Ty se chcípl. Po mně jde bába. Ty se chcípl. Po mně jde bába. Já se bavím, z jaký strany půjde. Má tam... Rychle, zdrhej, nahoru. Zavřej. Kde seš? Počkej. Tady seš, rychle. Tady můžeme kempit. No ale zase prohrajeme. Máme 11 minut. Já jdu. Já taky. Baba je venku, takže... Kolik máš coinů? 2000, to bude asi za ty smrti, viď? No, asi ne, asi jo. Pastička. Je do mě se bugla pastička, no tak nic, počkej. Au. Jak dlouho za toho vylezeš? Hotovo. A už tam nemůže dát pas. Počkej, ty jsi to vybral. To jsem byl, já. To jsou divný obrázky. Hej, to je Harry Potter. No, není, sorry. Sorry, kam. Teď se zavřeme. Hej, pojď tudy. Tady je tajná cesta. Pojď za mnou. Počkej. No dobrý, nesmím. Pojď za mnou, tady je tajná cesta. Tady já jsem to už hrál a tady tím se dá taky prezdrhnout. Ne, já jsem to dropnul ten klíč. Dělej, už ti dochází kyslík. Tak. A tady tím autobusem se dá zdrhnout. Co tady potřebujeme? Kanistr, volant a klíč. Ten mám asi já. To tam je spousta klíčů. Takže klíč. Počkej, já se schválně podívám, co tam potřebujeme. Buský. Jalon. Ten klíč do A toho nejde. volant. Takže máme co dělat. Hej, tady je Roblox. Nice. Kudy jdeme? Zase jdeme tudy, tady tou stranou. Já mám rád tady ten tunel. Hodně to ulehčuje. Koukal si do těch skříní. Jo. Jo, mám to. To potřebujeme do toho autobusu.
Takže já jdu do autobusu. Kde je ta fajnářství? Ta babička, kdo měla nějaká postižnost, že to neviděl. Já taky ne. Já jo, já jsem neviděl. Ty tam hodím. Myslíš si, že za těch 9 minut zdrhneme? Nebo jsme tak blbý, že ne? Tak ty skříně, to je nic není. Mám kanistru! Ne, A kde seš ty? ne, tam, víš, že pak můžeš pomít. Tady, čau. Tady to můžeme odemknout. Safe key. Safe key potřebujeme. Co tady to koupíme? Proč nekoukáš do těch kabinek? V těch kabinkách taky může být, já tam jednou našla na ty klíč. Ale tohle bude dobrý video. Ale tady je nějaká věc. Ale tady nic. Je taky. Tady můžu. Hasičák. To otevřít nejde, to zase zabarikádovala. Tady jsou ty hlavní dveře, které bychom možná dneska mohli otevřít. I zkusíme otevřít tyhle ty hlavní dveře. Prohledával si tady ty zásuvky. Jo. Já jsem u toho autobusu. Měli jsme si dát nějakou lehčí mapu. Tohle my potřebujeme, co jsi tam vyhodil. Jo. A kam? To je pojistka, tu tam prostě hoď. Nevím, proč jsem ji tam hodil. Ještě nepotřebujeme. Wow, to jsou nějaký magíři. Jo, to je muzikanti. To je Bach. Hele, tady je něco dole. Bach, Beethoven. Půjdej se mnou do sklepa. Počkej, kde? Co? Venku. Tam jsem jednou byl. Počkej, já tam dojdu. Já jenom musím najít tu ředitelnu. Čekej, jo? Nechoď tam. Tu bábu jsem zatím taky neviděl. Ta bába to podle mě líbila. Kudy se tam dá jít ven? Ale furt jí slyšel jsi I see you. Tamhle jsou ty schody nahoru, tak čekej na mě. Ten sklep je mega děsivý. Prej. Ty půjdeš s tím. Ty půjdeš tady odsud hora. Jo. Ale jsem nedala pastičku. Jak jsem se tady objevila? Jsi nedával chvilku pozor. Nedával, no. A já skočím do toho poklopu. Čau. Rychle. Skoč tam a zavři to. Tak. Jedna jde zavřít. Zavři to, please. To nejde. To jdem. Fuj, to je ale hnusný. Počkej, co tam je? Co to je? Volám. My nejdřív musíme... Počkej, my nejdřív musíme uhasit ten oheň. Aby jsme mohli vzít ten volant. Tady mám klíč, tam podle Master key. Myslíš si, že ho... Já si ho... Co je to? Já ho tady dropnu. Co je tady v těch dveřích? Jo, tady jsou schody nahoru. Ale počkej, pojď sem. To jsou nějaký zamčený dveře. To je nějaký návod. Jo, že musíme uhasit ten oheň, aby se nám otevřely tyhle ty dveře. Mám uhasit ten oheň. Tady jako vzít umyvadlo a to. Něco mi říká. Že musíme dojít pro ten hasičák. Jo, prosím tě, ven ten hasičák, co tady počkám na butej kempy. Cože? To je nejlepší taktika, vole, jdi už! Já se zavřu. A kde je? Tady. Jo, nejde otevřít. Tak tam byl jeden dole, na zemi. Někde, ještě dál v té chodbě. Není. Hodil jsme do toho autobusu. To nebyl hasičák. Tady jsem jaký? Hide and seek. Já jsem možná měl zavřít ten poklop. On ho někdo zavřel. On někdo zavřel ten poklop.
Ty dveře. Počkej. Pojď za mnou. Co? Tak já jdu takhle z tvýho pohledu. Kde jsme byli? Tak nemůžete najít ten sklad. Nebo se to zvenčí. Chci musel jít nahoru. Tady. Jo, tady. Já jsem se lék. Pojď za mnou. A tu. Já mám Já první jsem- klíč mám- neodemknutý. To jsou ty zdrhové dveře. No, hej, a tady je ten hasičák. Jak ho mám otevřít? Halo? Zkus otevřít tady to. Otevři to. Yes, yes. Lockpick. Yes, otevřel jsem první klíč. Ještě potřebujeme ten volant. Možná ten volant, to kolo, možná bude v tom ohni. To možná bude v tom ohni a máme jenom 3 minuty. My máme jenom 3 minuty. My to nestihneme. Co je tady? My máme jenom 3 minuty. Ano. A co když to bude v nějaký ty skřínce a my potřebujeme lockpick. Počkej. To je další ten. Tady v té kuchyni se prohledával. Ho! Safe key! Jdeme, rychle. Kde seš? No, počkej tam dole, já jdu za tebou. Mám safe key. Máme jít sem. Čekej tam. Tak jdeme. Máme jít nahoru. Ne. Třeba někde ten safe, ne. Jdeme. Jďte za mnou. V tom podle mě najdeme ten hasičák. A je tam. Klíč. Od auta. Tak jdeme rychle k tomu busu. Já se zatím postarám o ostatní věci. Jděte k tomu busu. A kudy se tam dostane? Tím sklepem. Tím poklopem taky. O mě se nebojte. Kde byl ten bambouky? Ten je venku, já musím jít s váma. Počkej, musíme otevřít to a pak budeme moct snajpovat tu bábu. No, ale 30 sekund. To nestihnám. To není. Tady byl ten, ne? Hasičák. Ale nejde otevřít. To je nějaká šachta. U nás. Dobře. Asi to můžeme dát ještě na jedno. Co si dal? Dáme tady to. Obyčejný house. Máme obyčejný house. A to bude grany. Ty možná. No, tady je o hodně víc lidí. Tím je to zabavnější, že pak každý... Jsem to já. Ty seš grany. Ty už hraješ. Jo. To je ten originální, to je tady to. To je vlastně tady ten. Jako, to je tady ten baráček. Který je úplně v poho a já ho znám jako své boty. Kde půjdeš po mně? Please. Už můžeš chodit. No ty vado, a první kosejma, jak jsem já. YouTuber, vole. Tak to není. Ale ten borec si taky dát. To je Borka. Budeš mi respektovat a říkat. Tak jo. Tyhle ten týpeček je teďka ve sklepě, teďka půjde tam nahoru. Tak, ještě půjde nahoru, ten bude teďka v horním patře. Ten teďka bude v nějakém tom pokoji. Tamhle. Dělej. Jde do sklepa. Tak já to přepnu na jinou borkyně. Jsi tady? Tam už jsi jenom ty a on.
Jestli ho zabiješ. Kde jsem hodil fast. Právě. Ještě by to chtělo z druhé strany. Já tam právě teď jdu. On tě zatím zdrhne tou druhou stranou. No chytám se do pastičky. No. Teď je v Clash. Ještě tam hoď jednu. Blíž k němu. To už nejde. Chytil se. A rychle. On už. No. Co se děje? Já nevím, já jdu dát House 2. Jdeme dát House... Jedničku, Ne, please, dvojku. jedničku, já chci Tak jedničku. jedničku. Teďka bude ten super. Ten bude teďka Granny určitě. No jasně. Dala jsem o hodně míň. Takže to. Čau. Takže první prohledáváme. Tohle. Moje už chodí. Jo, asi jo. Jdeme tady nahoru. Jdeme na půdu. A tady nějaký nuba. Kde se? Jestli není. Na to potřebujeme nůžky. Já jsem dole. Dole, jako kde je dole, ve sklepě. Jo. Já jdu za sebou. Tak to je zase ten save. A tady někde byl ten vstup k tomu autu. Mám ho! Potřebuji tam. Jo. Já jsem venku. To. Co je tady? Mám safe key. Kde seš? Pojď do sklepa. Jo, ty seš ve sklepě. Šroubovák. Mám šroubovák. Možná budeme něco potřebovat. Kuš? Ty máš kuš? Jo. Jo. Ty můžeš zabíjet Granny, víš to. Nejsem já. Aha. Potřebujeme šroubovat. Já mám šroubovák. Musíš do auta. Tak lezu do auta. Teď se tam napsáme. Jo, aha, to je obraz. Takzvaně bez ničeho. Tak jdi k tomu autu, ne? To už jsem otevřel. Ten klíč je od toho saveu. Aha. A pojď k tomu autu, já už mám šroubovák, ty bado. Já ho potřebuju. Kde potřebuju šroubovák? Nepotřebuju šroubovák. Nepotřebuju šroubovák. Ty platáš. Měli bychom sestavit brokovnici. Ještě nám jedna věc bílá. Dvě. Ne, prosím, pokusím tam šroubovák. Tady.
otevřít tyhle dveře. To je auto. Tak to by se líbilo Francovi Ferdinandovi, mojí Lego figurce. Tak jdeme dál. Ne, to jdu. Prošla se přede mnou. Tam lezu, tam ne. Kde? Co tam je? Co to má na ruce? Ale to babička kde lízla. Perlotky. A kdyby to líbilo, tak už nehrajem. Já jsem našel další klíč. Další klíč. Mám to, už potřebujeme jenom kladivo. Už potřebujeme jenom kladivo. Utečeme. Jo. Už robovat. Naše robovák už nepotřebujeme. Ale už stačí jenom kladivo. A máme hotovo. A zdrháme. Mám kladivo! Neka. Dělej. K hlavním dveřím. Poplach k hlavním dveřím. Moment. Zase. Tak dělej k těm hlavním dveřím. Teďka velký okamžik. Jak tady všichni čekají, ne? Tak otevírej. Ještě klíč. Ještě klíč. A utečeme. Červený jdeme hodíka hledat. Rozdělte se. Tak myslím, že já tady jsem jediný, který maká. To ještě. To už Jo, nepotřebuji. ty budeme potřebovat. Tam nahoře. Jsem to prohlédl. Červený klíč. Haló? Haló? Dobré ráno, čuráci! No, tak dobře. Tak lezeme. To je ty koupelné. Nestihneme, no, ale takovej kousek. Tady je červený klíč. Ne, není. Tam na té polici není. Kde je ten týpeček s tou kuší? On je tamhle. Ne, není. 13, 12, 11, 10, 5, 4, 3, 2, 1, ne! Neseš tam ten klíč. Tak co teďka dáme? Dáme to poslední úplně dole. Tak ty budeš Granny možná. Ne, určitě nebudu. Bude to jenom prostřední. Teď jsem zase já. Ty seš. Jáky ne. Proto jsem jí zkusil. Za mě je hodně těžká asi podle vidění. Jsem viděl Portyho, jak to natáčí. Jak jsem se rozhodl, že bych to tak mohl natáčet. Pěkná grafika. To seš ty. Tohle. Já jsem tu. Jsem já. Mám balon. Tuhle tu mapu já třeba taky neznám. A přijde mi taková extrémně divná. Asi jsem možná našel bejvák babičky Renu. Wow, ale tohle je třeba mega hezký. Tohle ta mapa je třeba mega hezká. Já tady můžu
To je no. To prozkoumávám. To je nějaká chatka, ne? To je nějaký tábor. Potřebuji bowlingovou koule. Ne, se to radit nebudu. Řekni mi to. Že tam potřebuješ tu kouli. No, v té hlavní budově. No. Já ji mám. OK. Ahoj! Budeme si hrát. Ne, nebudeme. Mám kladivo, abych tady mohl sebrat. Tady na tohle potřebujete jenom 2 klíče. Na hlavní dveře. No, hlavní budově. To je tamhle. To je tady. Slyšel jsem zvuk. You want to play hide and seek? Chlapečku, budeme si hrát. 150 coinů za tebe. A 4 XPčka. Jesí. Ty se máš. Zavřeme. I see you. Ty chceš jenom s jedním borcem? Já mám 10 minut. Jak to bude? Tady tam. Je v budově. A já vím, kde ta budova je. Je v hlavní budově. Ty ho vidíš. Já ho budu mít. No on je, tak to je dobré. Jak se tam zavřel? To byl debil. Dáme ještě jednu hru. Tak my už budeme jenom 2. Dáme House 2. Ne, zkusíme dát House 2. Co vybere? House 2, to jsme ještě neměli. A seš ty Granny. A jsem tam jenom já. To bude blbý. Já se božím, že hnedka chcípnu. Hello? Jo, to je takhle. To je oblouky. To je přece tady byla taková ta divná stonožka. Potřebuji ten krumtač. Ježe, je to takhle zábavný. Skládáme. Ne, babičko, ne. A schovej se a dělej dovnitř. Babko je do zasraná. Ty svině. Počkej, ještě jednou. Ty svině. Ne! Au, já se to... Karma! Karma se žije. Ty jsi to přežil. Tam se jenom ty. A nějaká holka. A tenhle. Tolik je tady lidí. Koukej, jo. Ty. Tahle holka. Tenhle holka. Tenhle kluk. A tenhle kluk. A pak naši ty. Jo, oni jsou tady všichni 3. 4 lidi. To je taky stará bytka, že? Hele, jedna bude dát. Prostě Šetři si ty. Kolik ti zbývá? No lidí. Nevím.
Už jenom 3 lidi. Tak už jenom. Už jenom 2 lidi. Jako proti mě, nebo ten druhý se mnou? Už jenom jako 2 lidi. Nebo 3 se mnou. Hele, viděl jsi ty vlasy taky? Jo, tam je ta holčička. Where are you? Dobré svítíte. Čau. Ona se líbila. Takže už je tam jeden člověk. Do you want to play hide and seek? Už jenom jeden člověk. Teď je tady v té budově. To je úplně nahoře v tom druhém patře a už je konec. Asi se tam nějak bugnou. Ne. A já? Co dáme? Co jsme ještě neměli? O to vybere samo něco. Já jsem Granny, OK? Prosím, necháš mě teď moc. Jo. Já jsem, ne, to nechceš ty. Čau. Čau. Jsi taková speedovaná. I see you. Jo. Ty furt žaludé. Jo. Kolik lidí zbývá, jsem podívej. Máme teď umřel. Dva lidi proti tebe. Jenom je na schodech. Úplně na schodech. Je to normálně. A to je jaká zmalovaná holka. Vidíš jí? Jo. Je za těma krabicema. Babi. Babi.